ty chodí do jiné, do té vaší školy. Tam ti bude lépe. Tam budeš mezi svými. Ze začátku jsme měli problém, kdy vlastně romské děti byly nadměrně diagnostikované jako lehce mentálně postižené. Po rozsudku DH a po mezinárodním nátlaku, aby romské děti nebyly nadměrně umisťovány do praktických škol, tak vlastně souběžně se začala dít segregace prostorová. To znamená, že začaly se vytvářet segregované třídy v budovách škol. Máme například jednu školu, nebo je ředitel jedné školy, ale má 2 různé budovy. Jedna je romská, jedna je neromská. Takže vlastně ten problém se přesouvá, že už to není tak, že romské děti jsou nadměrně, nebo stále jsou nadměrně diagnostikované, ale už se to i po novele školského zákona trošičku začíná lepšit. Poradny si dávají větší pozor, rodiče jsou více informováni. Ale zase na druhou stranu musím říct, že hodně romských dětí je diagnostikováno s ADHD nebo poruchou chování. A přišli jsme na to, že opravdu školy, které mají více jak 50% romských žáků, tak ta kvalita toho vzdělávání je nižší. Takže ty děti buď to končí na učilištích, anebo nikde. A i když jsou na učilištích, tak ty děti nestíhají. Pokud rodič není plně informovaný, tak vlastně neví, čím se má bránit. Ale jakmile má informace a ví, tak je schopný komunikovat s tou školou a doslova si vydupat to, aby například jeho dítě nebylo posazováno do zadní lavice, nebo aby nebylo ve třídě A, kde jsou většina romských žáků. Nebo když doporučí učitel, aby jej maminka zašla do poradny, tak maminka už přemýšlí proč, na co jaké speciální vzdělávací potřeby má moje dítě. Jakmile teď už si i čtou řádně vlastně, co jim poradna dá. Tak a vědí, že oni vlastně se můžou odvolat nebo požádat o rediagnostiku. Jo, takže vlastně ten rodič může ovlivnit hodně, co se toho týče, ale samozřejmě to, jestli to dítě se v té třídě cítí bezpečně, protože se potkáváme na běžných školách, kam jsme zapsali naše děti s šikanou. Takže vlastně tam potřebujeme skutečně už i tu spolupráci učitelů i ředitelů a více vlastně aktérů. Já sama jsem si prošla jako dítě dost ostrou šikanou. Měla jsem být také vzdělávána ve speciální škole. Pocítila jsem, co to vlastně znamená pro dítě studovat v prostředí, kde mu člověk nevěří, nadává mu, je neustále ponižované. A to mě vlastně už jako dítě motivovalo k tomu, že jsem si řekla ne, já to udělám jinak a pomůžu těm ostatním dětem, aby dostali stejnou šanci, jako mám já. Takže už vlastně ve 12 letech jsem měla možnost studovat na Mezinárodní gymnázium na Hluboké nad Vltavou a tam jsem dostal úžasné podpory. Tam se ze mě stal člověk, protože do té doby jsem se cítila jako kus hadru a také jsem dostala akademické vzdělání a vlastně dalo by se říct, že od 12 let jsem na té dráze, kde se snažím neustále vymýšlet, promýšlet, jakým způsobem tím dětem skutečně pomoct. A jak říkám, pokud samotná komunita se nezapojí, tak k té změně nedojde. My jsme teprve na začátku, je to zrnko nebo kapka z celého moře. Ale samozřejmě to, že se zapojí komunita, neznamená, že problém vyřešen. Potřebujeme víc aktérů, potřebujeme spolupráci. V Ostravě se nám vlastně podařilo vytvořit Asociaci romských rodičů, což je skupina 7 romských maminek, které s námi byly od začátku, který se s námi začínal v naší první kampani v roce 2014. Oni ze začátku byli našimi dobrovolnicemi a my jsme si opravdu snažili předávat veškerou zodpovědnost vedení těch kampaní zápisů do kvalitních a nesegregovaných škol. Tím vlastně jsme zvyšovali jejich kompetence a taky jejich schopnosti. A v roce 2016 to bylo, tak byli schopni sami vést kampaně ve 4 vyloučených lokalitách v Ostravě. A v roce 2017 ta komunita, především teda maminky, se rozhodli, že si chtějí zvolit vlastní zástupce, kteří budou schopni i vyjednávat na městě v případě nějakých problémů. No a tak si zvolil vlastně skupinku těch 7 maminek, které máme.
A od roku 2017 máme tady Asociaci romských rodičů. Takže to je jeden takový veliký příklad toho, jak vlastně my budujeme lídry z řad té komunity, kde opravdu my se snažíme jim předávat veškeré to naše know-how, snažíme se je splnomocňovat tak, aby, že když my odejdeme z toho města, aby byli schopni v té komunitě fungovat. Za 4 roky usilovné práce se Magdaleně a jejím nadšeným spolupracovníkům podařilo zařadit, já mám poznamenáno 485 romských dětí, ale myslím si, že to je více a Magdalena vám o tom řekne, až bude mít slovo, do klasických škol a zapojili více než 250 dobrovolníků do kampaně, nebo spíše osvěty propagující rovný přístup ke vzdělání. V současné době působí tato organizace na 8 místech a loni dokonce přilákala na jejich happening v Ostravě více než 2000 lidí. Magdalena's personal story and her dedication and commitment to mobilizing Roma citizens and parents to take action and demand better education for their children is a terrific example of the progress and change citizens can effect when they take their destinies into their own hands. I think Alice Masaryk would be proud. Osobní příběh Magdaleny, její obětavost a odhodlání mobilizovat romské občany a rodiče, aby se sami zapojili a požadovali lepší vzdělání pro své děti, jsou úžasným příkladem pokroku a změny, kterých mohou lidé docílit, když vezmou svůj osud do vlastních rukou. Myslím, že by byla Alice Masaryková pyšná. Ladies and gentlemen, it is my honor to present the Alice G. Masaryk Award to Magdalena Karvaeva for her exceptional leadership in empowering and leading the Roma community in its quest to access quality education in the Czech Republic. Dámy a pánové, je mi ctí, že cenu Alice Garrick Masarykové mohu předat Magdaleně Karvajové za její výjimečné schopnosti vést a posilovat romskou komunitu ve snaze o přístup ke kvalitnímu vzdělávání v České republice. Gratulujeme. Kdyby nebylo lidí, které jsem potkala, kdyby nebylo mého týmu, samotných rodičů, tak k žádné změně nedojde. Já sama bych neudělala nic. Tady to změny, které vlastně pomalu vlastně dosahujeme nebo usilujeme o ní, tak je to práce všech, kteří se do toho zapojili. Takže já jsem za to velice ráda, hlavně z toho důvodu, že už to vnímám to tak, že naše práce s rodiči tak je vnímána už i majoritou nebo někým jiným jako pozitivní příklad toho, že opravdu změna se může stát.